Sponzorem záznamu je Kentico CMS for ASP.net, publikační systém pro tvorbu webu, e-shopu a online komunit. Tak já vás vítám u další přednášky, která bude dobrá věnována technologii Windows Communication Foundation. Jsem si dneska pro vás připravil takový stručný úvod do webových služeb, ale určitě všichni z vás víte, co to webová služba je. Jak projdeme tento úvod, tak se podíváme už konkrétně na technologii VCE, kde si ukážeme, jak to funguje, jak tu danou službu vytvořit, jak ji někde hostovat a jak testovat, jestli ta naše služba vůbec funguje. Nejdřív si o tom povíme něco teoreticky a pak si ukážeme jednotlivé demo ukázky. Moji přednášku bych zakončil povídáním o výjimkách a to, jak je odchytit a jak to výjimky poslat zpátky ke klientovi, aby jsme mohli provést různé akce, jako třeba zalogovat nějakou chybu a podobně. Co to ta webová služba teda je? Takový stručný popis, že nám umožňuje komunikovat vlastně mezi aplikacemi skrz internet. Skládá se ze tří základních prvků, které tvoří takzvané pilíře té naší webové služby. Když se podíváte, tak můžete tyto tři základní prvky vidět. Jedná se o SOAP, VSDL a UDDI. SOAP je to vlastně protokol pro výměnu zpráv založený na XML formátu. Jak taková SOAP zpráva může vypadat, můžete vidět na následující obrázku, kde vlastně klient posílá na tu naši webovou službu zprávu, která je zabalená do té SOAP obálky, jakoby. No a služba, jak ten náš požadavek zpracuje, tak pošle zpátky tomu klientovi nějakou odpověď, která může vypadat například takto. Teď už víme, jak ta služba komunikuje s tím klientem, no ale ten klient musí znát, jak vůbec ta služba vypadá. K tomu slouží VSDL dokument, který nám vlastně popisuje, co ta konkrétní služba nabízí, jaké má metody, jaké návratové typy, jak ty metody máme volat, co od nich můžeme očekávat a podobně. Posledním z těch tří uvedených prvků je UDDI, což je takzvaný univerzální adresář. Když se podíváme na to schéma komunikace, tak klient, když chce komunikovat s nějakou webovou službou, tak si nejdřív projde ten registr, kde nalezne odkaz na popis mojí služby. Jakmile já znám ten můj VSDL, jakmile znám ten popis té mojí služby, tak jsem schopen si vygenerovat tu proxy třídu a už vím, jak můžu ty jednotlivé metody volat. Pak už zahájím komunikaci s tou mojí webovou službou, kde si začnu zasílat ty SOAP zprávy. Mám tady nějakou webovou službu a například aplikaci napsanou v dotnetu, tak když se moje aplikace chce komunikovat s tou službou, tak vlastně dojde k serializaci, že to zabalí do té SOAP zprávy a pošle se to zpátky na tu webovou službu. Ta webová služba tedy zpracuje ten můj požadavek a pošle mi zpátky tu odpověď. Dojde vlastně k deserializaci a já už pak můžu v té moje aplikaci dále pracovat s tím návratovým typem. Jak už jsem říkal, tak webová služba komunikuje na základě zasíláním zpráv. To znamená, že s tou službou může komunikovat jak klient napsaný v Javě, tak třeba v nějakém jiném jazyce. To znamená, že ta webová služba je vlastně nezávislá jak na platformě, tak i na konkrétním jazyku, což je pro vývojáře skvělá zpráva. Když tady tohle ví, tak je happy, tak jako ten pes má svoji kost, tak je taky happy. To byl takový stručný úvod do webových služeb. Teďka už bych se spíš věnoval té technologii Windows Communication Foundation. VCE přišla, byla vydána vlastně z verzi .NET Frameworku 3.0. A my se podíváme, teda, jak to tam funguje. Ta naše služba se vlastně jeví v podstatě jako nějaký objekt, který
má sadu operací, které vlastně nabízí těm klientům. Jelikož my máme tu službu, máme vydefinované nějaké operace, tak musíme tu službu nějak spustit a zpřístupnit i tomu okolí. K tomu, abychom tu službu spustili, tak ji musíme umístit do nějaké aplikace, která bude nám tu službu hostovat. To znamená, že ta naše služba potřebuje pro správný běh nějaké to běhové prostředí. Takže my si vezmeme tu službu, umístíme ji si do nějaké aplikace, kde nám bude hostovat. Jako aplikaci, která nám bude hostovat tu naší službu, můžeme využít buď internetovou informační službu ve verzi 6 i 7. Můžete se nějaký zmást, že to je jenom ve verzi 7. Tak to může být jako i ve verzi 6. Dále to může být klasická nějaká Windows Form aplikace, nebo třeba Windows Presentation Foundation aplikace. Ale taky tu službu můžeme hostovat v rámci Windows služby normálně. Aplikace, která nám hostuje tu naši službu, musí splňovat tady tyhle tři, musí mít tyhle tři požadavky. To znamená, že ta aplikace musí umět tu naši službu zastavit, spustit. Kdo ji neměla spustit, tak vlastně na co by jsme tam hostovali tu naši službu, když by nám ji nevytvořila dostupnou. Musí umět naslouchat požadavkům a směrovat na tu službu a musí taky umět odpovídat na ty požadavky a odeslat ty odpovědi zpátky klientovi. Když už máme teda vytvořenou tu službu s definovanými operacemi, máme ji umístěnou v nějaké aplikaci, kde nám bude hostovat, tak ji musíme vytvořit dostupnou okolí, aby ten klient věděl, kde se má připojit, aby mohl s ní zahájit komunikaci. To znamená, ta naše aplikace, kde hostujeme tu službu, vytváří tu naši službu dostupnou pomocí endpointu. Ten endpoint, dá se to lehce zapamatovat. To adres, binding a contract. Když si zapamatujete písmenka ABC, tak víte, jak ten endpoint vypadá. Vlastně služba má vydefinovaný nějaký endpoint a ten klient má rovněž nadefinovaný endpoint a ví, jak se má komunikovat a tak dále. Adresa říká, na které adrese ta naše služba poběží. Tvar adresy se může lišit například na použitém protokolu. Ta služba může běžet jak na HTTP, tak na zabezpečeném kanále. Může se využívat TCP protokol, IP, Message Queue a další protokoly. Binding, ten nám popisuje, jak se bude komunikovat. Zahrnuje v sobě informace, ať už to o tom použitém protokolu. V tom bindingu specifikujeme, že se bude komunikovat buď přes TCP protokol, přes HTTP, Message Queue a tak dále. Dále obsahuje informace o tom, jak ta zpráva bude kódována. Jestli standardně pomocí XML, anebo jestli budeme vyměňovat třeba soubory, streamy, takže se použije binární kódování. Dále v sobě zahrnuje informace o tom, jak jsou ty přenášené, jak je ta komunikace zabezpečená. To znamená, my můžeme zabezpečit ten náš přenos buď na úrovni zpráv, kde vlastně tu každou zprávu krátce pošle, si zašifrujeme, což se ale v praxi moc nepoužívá, protože přece jen to šifrování a dešifrování každé zprávy je náročnější proces, tak se většinou využívá zabezpečení na té přenosové vrstvě, kde vlastně to běží na nějakém zabezpečeném kanálu. Binding v sobě může obsahovat informaci o transakcích, to znamená, že když máme nějakou definovanou operaci, která bude ta naše služba nabízet, tak jí můžeme říct, že tam operace, ta metoda musí být prováděna v rámci transakce. To znamená, když klient zavolá tu moji metodu, ale není obalen jako v sekci v transakci, tak ta služba to nedovolí provést tu metodu. Jakmile ten můj klientský kód zaobalím do nějaké transakce, tak můžu jednoduše tu moji metodu zavolat a ten runtime mi to dovolí. Poslední informací, kterou ten binding v sobě zahrnuje, tak je spolehlivost. Vlastně my můžeme si nadefinovat, že ta moje komunikace bude využívat ten Reliable Messaging protokol, který umí zaručit, že když
jelikož se komunikuje přes internet, který není spolehlivý a může se stát, že občas vypadne, tak nám za použití toho protokolu zaručíme, že se vlastně naváže, že když komunikují ten klient s tou službou, dojde k přerušení a následnému znovu obnovení s připojení, tak vlastně budu komunikovat do toho místa, kde jsem přestal. Tady můžete vidět takový seznam bindingů, které jsou dostupné ve Windows Communication Foundation. Každý ten binding je určen pro nějakou specifickou roli. Podle toho, co chci použít, tak si vyberu jeden z předefinovaných bindingů. Pokud bych byl ovšem tak náročný, že by se mi žádný z bindingů nehodil a chtěl bych mít nějaký vlastní, tak si můžu jednoduše vytvořit svůj vlastní custom binding, ve kterém si nadefinuju, přes jaký protokol to poběží, jak to budou zabezpečené a další informace, které jsem v těch již existujících bindingách nenašel. A poslední částí toho endpointu je kontrakt. Tím kontraktem, jak už jsem na začátku zmiňoval, že ta služba je vlastně objekt, který nabízí sadu operací, tak to je vlastně kontrakt té mojí služby. Tím kontraktem je myšleno rozhraní, ve kterém já nadefinuji operace, které budou dostupné, které budou dostupné těm klientům. Znamená, když já si vytvořím kontrakt mojí služby, tak si jednoduše vytvořím rozhraní, které ovšem musí být označeno atributem service contract. Tím já řeknu, že všechny metody v tom rozhraní jsou vlastně kontraktem mojí služby a budou nabízené okolí. Ovšem, aby ty jednotlivé metody byly publikovány ven, aby se na ně klient mohl zavolat, tak musí být označeny jako operation contract. Pokud je neoznačené tím atributem, tak ten klient neví, že tam nějaká taková metoda na té službě je. No a jediné, co pak musíme udělat, je, že si utvoříme nějakou třídu, kde implementujeme to rozhraní, abychom dodali nějakou funkcionalitu těm našim metodám, aby jsme měli co vracet. Tak už víme teda, jak vypadá ta služba, víme, kde tu službu hostovat, co všechno musí obsahovat v sobě, tak teď se podíváme, jak dojde ke zpracování požadavků, když vlastně ten klient už zná ten endpoint té služby a chce s ní začít komunikovat, tak co se tam vlastně stane. Když ten klient se bude snažit navázat to spojení s tou mojí službou, tak vlastně na základě informací, které byly uloženy v tom bindingu, se vytvoří takzvaný channel stack. A jakmile uživatel začne nějakou tu zprávu, tak ta zpráva prochází tím zásobníkem těch kanálů jednotlivých a projde skrz každou vrstvu toho zásobníku. Takže nejdříve se prochází tou transportní vrstvou, následuje vrstva kódování. A jakmile ta zpráva projde všemi kanály úspěšně, tak je vytvořena instance té mojí služby. A když už mám vytvořenou tu instanci té služby, tak vlastně pak už můžu volat jednotlivé metody. Pokud klient pošle nějaký požadavek, kterému ta služba nerozumí, to znamená, že se ztroskotá při průchodu na nějakém tom kanálu, tak je poslána zpátky tomu klientovi a dále na té službě už není zpracovávána. Jak jsem se zmínil o tom, že se vytvoří instance, když ten požadavek projde úspěšně, tak my můžeme ovlivnit způsob vytváření té instance. To znamená, že můžeme nastavit instance context na jeden z těchto tří módů. Ten první per call značí, že ta instance služby je vytvořena při každém volání. To znamená, klient zavolá jednou nějakou metodu, vytvoří se instance. Zavolám znovu, vytvoří se další instance. Per session je obdobná, akorát ta životnost té instance je omezená délkou životnosti té sessiony. A poslední single, která mi vlastně vytvoří instanci a ta instance skončí až je ukončené spojení. Až ta služba je ukončená. Až ta služba neběží, tak se ta instance zahodí a při dalším požadavku, když se ta služba spustí a klient bude chtít znovu komunikovat, tak se vytvoří zase jedna instance. Jsem si připravil taková demo, my si to ukážeme.
Vidíte to tam dobře vzadu? Nebo zvětšit? Nikdo nic? Je to tam dobře vidět? Super, dík. Font na bílo? Je, to tomu jsou celé schéma nějaké. Je to lepší? Dobře. Tak já mám tady v projektu vytvořenou službu klienta a tu moji aplikaci, kde to budu hostovat. Když se pojďme nejdříve na tu službu, tak mám tady definované rozhraní, které mi vrací nějakou kolekci produktů a jednu metodu, která mi přečte, vždycky inkrementuje hodnotu. Já si teda to moje rozhraní musím označit jako kontrakt té služby a jednotlivé operace jako operation kontrakt. Si můžete všimnout, tak vlastně vracím kolekci nějakých produktů, tak abych ty produkty s ním mohl pracovat, tak si vytvořím třídu, kterou musím označit jako data kontrakt a jednotlivé prvky jako data member, aby to bylo serializovatelné. Když já bych to neoznačil, tak vlastně mi to neserializuje a nemůžu se pak přistupovat k té vrácené kolekci. Tady mám jednoduše teda vytvořený ten můj kontrakt. A tady mám implementovaný ten kontrakt. Tam nějaký kód, ale to není podstatné, jak to vnitř funguje. No a teď já, když si budu chtít tu můj službu, už mám i teda vytvořenou, ale ještě vlastně musím nastavit ten endpoint. Když já si otevřu webconfig, tak si ho otevřu pomocí nástroje z WC Config Editor. To je editor, který slouží pro konfiguraci Windows Communication Foundation služeb. Tak vedle. A tady já jednoduše si můžu říct, že si chci vytvořit novou službu. Zavře se mi wizard, ve kterém si vyberu typ té mojí služby. Mám tady vlastně definuju jako typ služby, je to vlastně třída, která implementuje to moje rozhraní, jak já mám už obsloužené ty jednotlivé metody. Tady definuju můj kontrakt. Mojím kontraktem je to rozhraní, ve které mám vydefinované ty metody jednotlivé, které jsou přístupné tomu okolí. Vyberu si, přes jaký protokol chci komunikovat. Nechám standardně TTP. Necháme basic. A jelikož já si tu moji službu vypublikuju na internetovou informační službu, tak vlastně adresu vyplňovat nemusím, protože to se postará to IS, když si to tam vypublikuju. Dám tady next a mám vytvořenou konfiguraci. Když to uložím a podívám se do toho webconfigu, tak tady mám, jsem mi vytvořil vlastně nová sekce services, tam mám vlastně název té mojí služby a tady mám informace o tom endpointu. Adresu nemám, mám tady binding, který je vlastně basic, to je nejjednodušší binding, nejsou tam žádné zabezpečení a takové různé další věci. A v poslední řadě mám tady ten kontrakt, který je vlastně to moje rozhraní. Když to mám teda tak připravené, tak si to můžu vypublikovat na ten můj server. Už tady mám nějakou adresu, tak si to tam vypublikuju.
Publikování je hotové. A když se podívám teda na můj IIS server, tak tady mám tu službu. A když si spustím v prohlížeči, to chvilku trvá, než to najede. Tak vlastně pokud jsem všechno nakonfiguroval správně, tak se mi ta služba, se mi zobrazí stránka, která mi řekne vlastně, jak vytvořit, jak si vygenerovat tu proxy třídu, abych mohl jednotlivé metody volat. Pokud by byla nějaká chyba, tak hned uvidím, v čem je problém. Tak už mi to najelo. Akorát mám tady hlášku, že vlastně mám zakázané publikování metadat. Ty metadata, to jsou vlastně informace o tom, co ta moje služba nabízí. To vlastně je ten VSDL dokument. To znamená, že já teďka bych si nebyl schopen vygenerovat tu proxy třídu, protože nevím, jak ta služba vypadá, protože nemám přístupný ten VSDL dokument. To, abych to zpřístupnil, tak v tom konfigu musím přidat tady service behavior, kde si přidám servis metadata. Ty servis metadata můžu tady nastavit, že vlastně budou dostupné jak pro HTTP, tak i pro HTTPS. Já tady nastavím, že budou dostupné pouze pro, když to poběží přes HTTP protokol. A jediné, co ještě musím dál udělat, tady mám nějak pojmenované, tak to musím té mojí službě říct, aby používala tu konfiguraci, kterou jsem si vytvořil. Tady vlastně došlo ke změně, tak tady jsme vytvořili, tady nastavím publikování těch metadat. A tady, když si to vypublikuju znovu, tak už bych měl být schopen se podívat na ten popis té mojí služby, abych si pak mohl vygenerovat tu konkrétní proxy třídu. Jakmile se mi to teda načte, tak pak se budu moct schopen podívat na to, jak ten můj VSDL dokument vypadá. Můžu se podívat teda, jestli ten VSDL dokument je správně vytvořený. Tak je tady různý, to VSDL dokument vlastně má XML formát, tak mám tady nějaký popis. A když se podívám tady na tady to jedno schéma, tak tam uvidím ty moje operace, které vlastně ta moje služba nabízí. Mám tady nějaký get product response, to znamená, že když někdo zavolá s tím mojí metodu get product, tak odpovědí bude vlastně pole těch produktů. Tady návratovým typem ten increment result bude návratový typ in. Vlastně je popsaná ta moje komunikace. Musíte si dát ovšem pozor na jednu věc, a to, že návratovým typem nemůže být vlastně objekt, který není serializovatelný. Jsem nedávno narazil na jeden problém, kdy jsem jako návratový typ nechal vracet iQueryable. A když se pak váte do toho VSDL dokumentu, tak tady není array, ale je tam nějaký anytype. A hází Windows a WCF hází chyby. Když používáte TCP komunikaci přes TCP, tak to hodí chybu, dejme tomu úplně nějakou, kterou byste nečekali. A i při použití HTTP je chyba zase úplně jiná. Takže trvalo mi docela dlouho, než jsem přišel na to, že v čem je ta chyba. Takže už máme tedy službu vytvořenou, máme ji vypublikovanou na IIS serveru. A nyní se podíváme, jak si takovou tu službu nechat hostovat v té různé jiné aplikace. Já jsem si připravil WPF aplikaci, která vypadá následovně, má pouze dvě tlačítka, kterým si tu službu zastavím a spustím. A jediné, co musím udělat, je v té aplikaci si přidat referenci na tu moji službu,
a na Namespace Service Model, který vlastně obsahuje objekty pro práci s tou mojí službou. To nějak nebaví se mnou. Když já teda budu chtít obsloužit událost toho mého tlačítka Start, abych tu službu spustil, tak použiju pro to speciální objekt, kterým je Service Host. Já tomu Service Hostu dám jako do konstruktoru parametr typ té mojí služby a jediné, co pak řeknu, je, jak mi zavolá metodu open, která mi vlastně otevře spojení. Tudíž ta moje služba bude nyní hostovaná v té WPF aplikaci. Tak tady takhle vypadá nějak ta aplikace. A tady je jediný kód, jak tu moji službu spustím a zastavím. Ovšem, na co nesmím zapomenout je, že si vlastně, jelikož ta služba je hostovaná, běží v té mojí WPF aplikaci, tak v té aplikaci musím přidat konfigurační soubor, ve kterém nastavím vlastně endpointy té mojí služby. Takže já tady mám konfigurační soubor, ve které mám opět název té mojí služby. Teďka už adresu musím vyplnit, protože mi to neběží na tom ISku, tak se tady vyplním nějakou adresu. Musíte dát pozor, abyste zvolili nějaký vhodný port, protože nějaké ty porty má Windows pro sebe rezervované, tak by vám to nemuselo běhat. Pak definuji opět nějaký binding, který tam použiju, a definuji kontrakt. Nyní mi moje služba bude komunikovat přes tenhle protokol, a když budu chtít, tak si můžu přidat tak si budu moct přidat nový endpoint, který se mi bohužel ztratil. Tím můžu říct, když si přidám nový endpoint, tak mu zaručím, že ta moje služba bude komunikovat třeba jak přes HTTP, tak najednou i přes TCP protokol. A klient může jeden klient může komunikovat přes TCP, druhý klient může komunikovat přes HTTP, další přes HTTPS. Tím, že bych si přidal nový endpoint, tak vlastně bych akorát tady to skopíroval, změnil tu adresu a mohl bych komunikovat. No a na závěr se podíváme teda na klienta. V tom klientovi si ukážeme, jak komunikovat, že si přidáme referenci na tu moji službu, která je vypublikovaná na tom IS serveru, anebo si vytvoříme programově spojení na tu moji aplikaci, která je hostovaná v té WPF aplikaci. Když já si nechám vygenerovat tu moji proxy třídu, tak si dám akorát AdService reference a zadám tady tu moji adresu toho, která, té služby, která mi běží na tom lokálním serveru. Já už jsem si ji tady vygeneroval. To znamená pak v kódu, že si pouze vytvořím jako instanci té mojí třídy, která mi byla, ta proxy třída, která mi byla vygenerovaná na základě těch metadat, které jsem vypublikoval. A tady jednoduše si pak zavolám nějaké ty metody. Když to tady spustím, tak nyní bych se z toho klienta měl spojit s tou službou, která běží na tom IS-ku. Měla by mi vrátit nějaké produkty. Tady tohle číslo v tom titulku, který se zavolá ta metoda increment, to jsem tam dal schválně, abyste viděli, jak ta instance tam žije. Vlastně mám tam nějakou, na té službě mám nějakou lokální proměnou, kterou vlastně inkrementuju vždycky. Takže když já bych si to teďka volal, tak vlastně ta instance tam je vytvořena jedna na té službě. Mám tam nastavený ten mod, ten single, to znamená, že když se připojí další klient, tak by dostal, zavolal tu metodu, tak by dostal hodnotu 12. Znamená, že ta instance na tom servuje, když připojí se 10 klientů, každý bude volat run, tak ta se bude inkrementovat u každého zvlášť. Ale jako bude to jedna hodnota. Když já si tu moji aplikaci upravím tak, aby komunikovala s tou aplikací, s tou službou, která je hostovaná v té WPF aplikaci, tak vlastně mám tady vytvořený basic binding objekt, vytvořenou endpoint adresu, na které ta moje služba běží. A jediné, co pak udělám, že pomocí create channel si vytvořím ten channel stack, jak jsem vám ukázal na tom obrázku, že se vlastně vytvoří na základě těch informací v tom bindingu,
tak si vytvořím ten můj channel stack. No a pak jednoduše můžu volat jednotlivé metody. A nyní ta komunikace probíhá, nyní se komunikuji s tou službou, která je hostovaná v té webpostové aplikaci. Když to spustím, tak je vyhozená výjimka, protože ta moje služba, kterou mám hostovanou, tak neběží. Tam chyba, že vlastně nebyl nalezen endpoint. Když já si tu moji službu spustím, tak tady jsou ty produkty, a už to funguje tak, jak má. Když se ještě vrátím do té mojí služby, já vám ukázal možnosti, jak vytvářet ty, jak ovlivnit vytváření těch instancí, tak kdybych si tady nastavil ten mod na per call, to znamená, že když teďka si spustím tu službu a budu volat několikrát, tak prostě ta instance je vytvořena vždycky jenom jednou. Vždycky dostanu teda tu hodnotu 1, nic víc. Nyní po těch ukázkách se pohneme ke zpracování výjimek. Ne každá aplikace je 100% funkční a vždycky se může nějaká ta výjimka nastat. Tak si ukážeme, jak teda ty výjimky zpracovat na té službě. Windows Communication Foundation je vlastně manažovaná aplikace a využívá Command Language Runtime pro svůj běh. To znamená, že když vlastně což znamená, že je schopen to běhové prostředí detekovat nějaké chyby. Když nastane chyba v .NETu, tak vlastně se vyvolá ten Command Language Runtime to zjistí a vyvolá konkrétní specifickou chybu. Jenže jak takovou chybu poslat zpátky tomu klientovi. Jak jsem říkal, tak ty služby komunikují zasíláním zpráv a ta SOAP zpráva v sobě obsahuje sekci SOAP Faults, kde je vlastně místo definované pro ty chyby. To znamená, když nastane chyba někde na té mojí službě, tak já jsem schopen to vrátit jako ten SOAP Fault. To znamená, že ten klient si pak zpracuje tu službu, si získá popis té služby z té SOAP zprávy. Já můžu vracet buď to normální, klasické SOAP zpráv, jako SOAP chyby, anebo si můžu vytvořit generické chyby. Vytvoření těch generických faultů spočívá v tom, že si vytvořím nějakou třídu, která mi bude konkrétně specifikovat tu moji chybu. Vytvořím si tedy nějakou třídu, kterou označím těmi potřebnými atributy, aby byla serializovatelná. A jediné, co musím říct, je, že tam ta moje metoda, kterou vlastně ta služba nabízí, tak ji musím označit tím fault kontraktem atributem. Řeknu, že tahle metoda bude vracet tenhle ten typ generické výjimky zpátky tomu klientovi. No a v poslední řadě, když mám teda nějakou tu moji metodu, nastane nějaká výjimka, kterou si odchytím v bloku catch, tak vlastně naplním si tu moji, vytvořím si instanci té mojí třídy, naplním si potřebné vlastnosti a pošlu tu moji generickou chybu zpátky tomu klientovi. A ten klient ty generické chyby může odchytávat, může s ním pracovat lépe než s těmi normálními. Teď tu mám takové menší demo. Já tady někde vyvolám nějakou výjimku. No a nechám nejdřív vrátit jenom klasickou vyhodit výjimku. Když se podíváme teda, co se stane. Pustím si službu, provedu volání, nastane tam nějaká chyba, tak mi přijde
nějaká chyba s nějakým popisem, co se tam stalo. Když já si... teda nechám vrátit tu moji konkrétní generickou výjimku, označím si tu moji operaci jako, že bude vracet tenhle ten typ výjimek. A na straně klienta si ještě ty moje výjimky musím odchytit, protože tady odchytávám akorát klasickou výjimku. Tady si můžu odchytit jednotlivé generické výjimky na základě jakého typu to je. Nyní, když to spustím, tak mám tam nějakou chybu, kterou jsem si vlastně předefinoval a můžu jako lépe nějak lépe logovat nějaké vzniklé chyby, které na té službě nastanou, než vracet klasické výjimky. Ovšem nesmíme zapomenout, já jsem to možná zapomněl uvést, že v té naší službě musíme v tom konfigu říct, aby zahrnula ty fault exceptiony. Ta webová služba nabízí atribut, kterým vlastně řekneme, tam jak jsem nastavoval ty metadata. Tak tady je service debug, kdy vlastně já nastavím, aby zahrnoval ty fault výjimky, když se bude vracet ta odpověď z té služby. Pokud se to tam nedefinuje, tak vlastně ta služba vrátí nějakou výjimku, ale vrátí výjimku, kterou vrátí chybu, kterou budete chvíli luštit, co to vůbec znamená, než pak zjistíte, že jste to tam neměli nastavené. Takové zhrnutí teda té mojí přednášky. Podívali jsme se stručně na úvodových služeb, co to ta webová služba vůbec je. Poté jsme se seznámili s technologií Windows Communication Foundation, o tom, jak to teda funguje, jak ta služba může být někde hostovaná, jak se vytváří klient, aby mohl komunikovat s tou mojí službou. No a v poslední takové celá rychlé ukázce se jsme vypadali, jak zpracovávat lépe výjimky. Teď bych dal prostor pro nějaké otázky, protože už pomalu naplnil čas.